lidi, vítejte u nového videa, dneska to bude tutoriál na lazy a spin. Právě jste mohli vidět lazy a spin, což česky znamená asi líný zadek, jakoby dokola, asi nějak tak prostě. A vlastně teďka jsme na Zohir Campu, všechny děcka, který tady jsou na railech, jsou za kamerou. Ahoj. Takže a teďka vám teda můžeme mít na to a vlastně když se chcete zkoušet lazy a spin, musíte umět lazy vault, což můžete vidět v našem dalším videu tutoriálu na lazy vault. Stopni to. Vlastně při lazy a spinu se musíte odrážet jako u lazyho. Když leváci, kdo se odráží z levé, tak dá levou ruku, pravou nakročí a levou nohou takhle, praváci to mají zase naopak. A když vlastně musíte se odrazit míň a když uděláte toho lazyho, tak musíte dopadnout na tu tyč. Většina lidí si myslí, že mají vlastně padat na celý zadek, na plochu tady, ale to je špatně, protože vlastně sjedete po té tyči. Takže radši tady máte takový příkop pod zadkem a tam vlastně si musíte usednout a pak musíte vlastně kopat nohama trochu, tím vlastně se zrychlíte a potom jak kopete, tak musíte vlastně, jak tady máte levou nohu, tak ji musíte zvednout a kopnout ji dolů a pravou zvednout a kopnout ji opět dolů, vlastně takhle zvednout a kopnout ji tam za ní a zvednout a kopnout a stoupnete a potom máte lazy a spin hotový. Tak, teďka vám to zkusím taky vysvětlit já. Vlastně Adam měl mikrofon, takže vlastně to nemohl ukázat názorně, ale já můžu. Takže položíte takhle ruku, já to dělám teda z druhé strany než Adam, tak se nedivte. Položíte ruku, švihnete nohama vlastně, jako u lazyho, akorát nesmíte do toho dát takovou energii, protože jinak vlastně uděláte vlastně lazyho, že to přeletíte. Když byste do toho dali větší energii, tak to bude takhle. Tak to přeletíte. Což nemůžete, musíte dát do toho méně energie a skončit na zadku. Teďka vám ukážu vlastně, jak byste měli, jak vlastně první část. Takže šviháte pravou nohou, stejně jako vlastně, jakou pokládáte ruku, takovou nohou šviháte a skončíte tady takhle pod zadkem, jak vám to vysvětloval Adam. Takže takhle. Tak, máte pravou a dáte na levou, takhle a teďka vlastně už jenom takhle vykročíte obě nohy, takhle. A vlastně to je celý lazy spin. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak dejte like, odběr, komentář kladnej a těšíte se u dalšího videa. Čau.